Čus, je Tališ a vítám vás u dnešního dalšího videa. A vzhledem k tomu, že asi 2 nebo 3 dny zpátky mi přišel balíček od Jim Beamu. A protože pod prvním videem ze série Cesta do ringu, což je příprava na můj první zápas, jestli nevíš, o čem mluvím, běž na můj kanál asi 3 videa zpátky. Jste se tam ptali, jak vypadá teďka v přípravě moje suplementace, když jsem kompletně změnil trénink, tak mě napadlo, že bych o tom mohl udělat taky rychlý video. Takže to spojíme s tím, že mi přišel balíček, uděláme si takový easy lehký unboxing, řekneme si proč, co a jak beru. A jdeme na to. No tyve, teď by se tam hodilo intro. Možná by bylo na čase po 2 letech se udělat. Let's go. Ty věci budu brát tak, jak mi přijdou pod ruku, nebudu to tady rozebírat nějak do detailu, jenom vám řeknu, co, proč a jak teďka beru. Jo? Pravděpodobně si budete říkat, že toho je zbytečně moc, jenže Jim Beam nám dává brutální budgety na měsíční suplementy a nějak se s tím musíme naučit žít. První věc, kterou tady máme, je Thor přetréninkovka a já ji tady mám rovnou ve 3 různých formách. Tyhle ty 2, klasický Thor bez nějakého Vitarga, 150 mg na jednu dávku z kofeinu pochopitelně a tady máme Thora s Vitargem. Vitargo je takový rychlej cukr a tady máme 300 mg na jednu odměrku. Dále tady máme rebalení těch Thor shotů, který jsou super z jednoho prostého důvodu a to je, že se je můžu hodit do auta a můžu je vypít kdykoliv, kdy zapomenu si vzít nebo udělat shake doma. Takže problém nastává, nebo problém. Já vzhledem k tomu, že teďka dávám fitko jednou maximálně 2x do týdne, tak dávám právě Thora jednou nebo maximálně 2x do týdne. Protože při tréninzích tajského boxu je to spíš na škodu, protože to jsou tak vysokointenzivní tréninky, že než abych z toho benefitoval, tak jsem spíš úplně vypnutý prostě do 2 minut. Takže přetréninkovky teďka dávám opravdu jenom když jdu cvičit. Další věc, co tady máme, jsou tyhle ty ginger shoty, který momentálně považuji za základ své suplementace. Je to jednoduše proto, že v těchto těch dnech, nebo v tomto ročním období, je prostě strašně moc nemocných lidí. A mám pocit, možná to je placebo, možná ne, ale že už mě to několikrát zachránilo, protože když přijdu domů, a ať je to po natáčení, nebo ať je to prostě po nějakým náročným tréninku, nebo běhání venku, tak mě občas pálí tady v krku. A dám 1-2 tyhle ty tóry, je to úplně v pohodě. Jediný takový zádrhel je, že pokud nemáte rádi pálivý, tak vám to ustřelí krk, protože jsou fakt pálivý. Jakoby kor, když s tím krkem něco máte, tak je to, kdyby si tam dal kyselinu, ale vyplatí se to vydržet, protože fakt to ten krk vyléčí. Nejdůležitější, čím jsem měl začít, Jim Beam udělal ponožky. Takže tady mám pár ponožek, tyhle jsou vysoký a tady mám ještě nízký. Takže teď už jenom boty a máme to všechno. Další věcí, kterou mám vždycky v každý várce, každý měsíc, jsou tyhle ty mojmůvky neboli proteinové tyčinky. Zase strašně to ulehčí prostě ten stravovací systém, protože vozím je v autě, když mám hlad, někde jsem, nemám připravený jídlo, tak místo toho, abych žral prasárny, protože se teďka snažím stáhnout váhu, tak si dám tohleto, což mi doplní zase kvalitní bílkoviny, plnohodnotný, nějaký sacharidy, nějaký tuky. Dále tady máme tuhle tu novinku, na kterou jsem se těšil. A to jsou BCAčka nebo energy drink, já pořádně nevím. Je to všechno spojení všeho. Prostě jsou to BCAčka s přidáním kofeinu a dalších stimulantů. L-karnitin, 2500 mg BCAček, 180 mg kafeinu. What the fuck? Jestli si říkáš, že jsem dneska nějaký vystřelený. A oni tyhle ty nový mají 180 mg kofeinu a tyhle ty mají 80. A já už jsem měl dneska 2. Plus 2 kafe. Tyhle ty starý klasický BCAčka mají 80 mg kofeinu a jsou to 250 ml a tyhle ty nový mají evidentně 180 gramů kofeinu a jsou 330 ml. Což vysvětluje, proč si přijdu tak trošku vystřelený. Takže pozor na to, objednal jsem toho 3 krabice. Takže ze mě bude Sonic. Další věc, další suplement, který tady máme, který teďka používám, i když v poslední době je strašně haněný tady na našem malém fitness světě, tak jsou BCAčka. Dávám je během tréninku,
protože mají nějakou chuť, není to jenom dlá voda. A já netvrdím, že vám zachráněj, ale rozhodně vám neublížej. Takže dávám BCAčka, teď jsem vzal kolový, předtím jsem měl zelený jabko a prostě to střídám. Suplement, který teďka jsem začal pravidelně používat, je L-glutamin. Zase někdo říká zbytečnost, někdo ne, ale vyzkoušejte, uvidíte sami, dávám před po tréninku. Pak tady máme omega-3, klasický omegy, kyseliny, pokud nejíte dostatek ryb, tak je dobrý je suplementovat. Máme tady nějaký shakery, tohle má být něco na pomeranč, jak se tomu říká, na ovoce. Pak tady je hydrátor, to je moje nejoblíbenější. A nějaký další shaker, jeden už jsem použil, protože prostě my máme brutální měsíční budgety na suplementy. A já nejsem schopný se tam nabalit shakery, takže prostě běžně jsem bez shakerů a dávám si to do nechutných PET lahví. Pak jsem vzal L-karnitin, což chci vyzkoušet, protože jsem četl poměrně zajímavou studii, která říkala, že pokud se suplementuje pravidelně v nějakých dávkách určitých a nejenom před tréninkem, takže to má nějaký benefity, nevím, chci to vyzkoušet, takže uvidíme. Pak vám dám, když to vědět. Potom je tady ještě pár věcí, které sice nebyly tady v balíčku, ale hodím vám je sem, protože denně užívám. Spousta lidí doplňuje vitamíny, které třeba ani nemají deficitní, to znamená, že jim nechybějí. Ale asi 90% lidí v České republice, teďka nechci kecat, ale většině, chybí vitamín D3, což je vitamín ze sluníčka, takže zvlášť teďka v zimních obdobích bych doporučoval víc než nějaký jiný vitamíny suplementovat právě D3. Potom jsem zkusil koenzym Q10, pak taky dávám večer zinek, bisglycinátovou vazbu a magnézium zase v chelátové vazbě. To jsou prostě minerály, který je potřeba doplňovat, pokud jste sportovec na nějaký úrovni a máte pravidelný těžší tréninky, tak během toho tréninku vy spoustu těch minerálů vyplavíte, takže je dobrý právě je suplementovat, doplňovat. Pak tady mám vitamin B a zkouším, protože mám problémy trochu s kolenem, tady žralší chrupavku. Já si myslím, že to je asi všechno k suplementům. Víc tady toho nemám, vlastně kecám. Vedle mám ještě 3 plné tašky suplementů, které ale nejsou pro mě. Takže v nejbližší době, tady na tomhle kanále, vyjde speciál za 30 000 Kč. Když říkám v nejbližší době, tak myslím v nejbližších dnech, snad ještě tenhle ten týden. A v rámci této soutěže já budu hrozně štědrej. Ale doporučuji mě i sledovat rovnou na Instagramu, protože jestli vám to nevyjde tam, tak můžete tady. Tohle je všechno dnešnímu videu a vidíme se zase příští týden.